dámy, pěkně vítám, pane, vítám, co tu chcete, jinam jděte, my se, pane, omlouváme, my tu máme módní přehlídku jen pro ženské, je to od vás nespolečenské, tak už rychle vypadněte, děkujeme, litujeme, jděte ale trochu dále, hledáte tu asi hlavní sál, ten, co probíhá tam velký bál, takže, pane, na viděnou tedy, milé dámy, konečně jsme sami první manekýna, Barešová zina, může klidně vyjít, předvede vám naraz fungl nový podvazkový pás, novou podprsenku dovezenou zvenku, muž by asi řekl si, že je trochu sexy. Co tu zase kruci děláte vy kluci, tady není žádný vás. Tedy milé rámy, snad už budem sami manekýna, druhá paní Eva tuhá, košilková kratší, je to pro ty mladší, barva modrobílá, kvalita IA. Punčochy jsou české, ale velmi hezké, vyvážíme my je také do Anglie. Vypadněte mistře, ale pěkně bystře, už toho mám věru dost. Víte, dámy, mám už zlost, mám to vůbec hergot. Zapotřebí správné dveře, mývaj klíč. Osvětový dům není žádný průvodňák. Vy v tom triku držte kliku, manekínko, paní Inko, župan, schoďte rychle, pojďte, její módní prádlo spodní je spíš inu, jen na zimu, košilka je vypasovaná, ale není vypasovaná. Šila si jí paní Inka, noční model víla, předvádí vám míla, přes látku je vidět, nemusí se stydět. Proč pa paní v triku nedržela kliku, už sem čumí zase chlap? Takhle už to nejde, každou chvíli vejde někdo do nás ruší, co pak se to sluší, u dveří my vzadu velkou barikádu uděláme z živí a to hned. Ano dobře, holky, ještě tyhle stolky vydržet to musí, ať to teďka zkusí. Stěžovat si budu k řediteli, půjdu, zatrhne vám si.